Strana 33, cvičení 5. Přečteme si zadání do zápisu. Doplňte požadované rozměry stran čtverce nebo obdélníku. Tak jdem na úlohu A. O co se jedná? To je čtverec. Jo, A mám tady daný obvod, ale mám vypočítat strany. Takže co mě pomůže? Pomůže mi jako vždy vzoreček. Obvod. Jo, ve čtverci všechny strany stejně dlouhé, takže čtyřikrát ta jedna strana. A já mám celý, když bych to roztáhnul, takže já to potřebuji rozdělit na uh, čtyři stejné strany, 20 děleno čtyřma, rovná se 5, takže tato strana 5 cm a ta protější musí být také 5 cm. Obdélník, no a já v tom obdélníku znám jednu stranu. A já mám tady do, ještě vypočítat AB a DA. A. No tak DA počítat nemusím, protože to je protilehlá strana v obdélníku. Takže tady zrovna píši 50. No, takže tohle je také 50 mm. No a teďka tahle ta strana obvod, celý to je dvakrát, součet, součet, součet vedlejších stran. Ale já to můžu tady udělat ještě jinak. 50 plus 50 rovná se 100. 200 minus 100, nebo 300 minus 100 rovná se 200. Já jsem, a teďka to rozdělím na tyhle ty dvě strany. Takže 200 děleno dvěma rovná se 100. Víte, jak jsem to vypočítal? Ještě jednou. Sečetl jsem si tyhle dvě strany, to je dohromady 100 mm. Odečetl jsem je od celého obvodu. 300 minus 100 rovná se 200, a tyhle dvě strany jsou stejně dlouhé, takže 200 děleno dvěma rovná se 100 mm. Trošku jsem to udělal jinak, než tady podle toho vzorečku. Tak, tady je obsah a mám vypočítat jo, v centimetrech a v milimetrech, tak jak je obsah. Obsah rovná se A krát A vynásobit sousední strany. Takže která dvě čísla, ale musí být stejná, rovná se 25. 5 krát 5, 5 hm? krát 5, 25. Takže OP, délka strany OP rovná se 5 cm. No a 5 cm rovná se 50 mm. Tak, já jsem hlavně zvědavý na to B. Mhm, máme to dobře. Tady, tady všude taky. No, teď my si dokážeme poradit i trošku s nestandardní úlohou.